devátý den měsíce autorského čtení završíme dnes s vystoupením Josefa Formánka. Josef Formánek je opravdu výjimečný a pozoruhodný autor, proto je vás tady asi taky tolik, takže není nutné, myslím, abych ho nějak rozsáhle představoval, takže mě dovolte jenom několik úplně stručných faktů. Josef Formánek je fotograf, reportér, cestovatel, zakladatel magazínu Cocktail, ale proč je tady dnes, tak proč nás zajímá, proč je tady dnes, tak protože je spisovatel. Napsal 3 knihy, jeho prvotina vyšla před 7 lety, jmenuje se Prsatý muž a zloděj příběhů a je to bestseller. Za těch 7 let, co ta kniha existuje, tak si získala 10 000 čtenářů a zkrátka je to nesmírně úspěšná kniha. Jeho druhá kniha, novela Letající jaguár, je také pozoruhodná. Josef Formánek byl schopen tuto knížku napsat během méně než 12 hodin. Jeho nakladatel ji byl schopen za 12 hodin vydat a uvést do světa. A to se zatím na světě nikomu jinému nepodařilo. Je to světový rekord. Poslední dosud vydaná kniha Josefa Formánka se jmenuje Mluviti pravdu, vyšla před 2 lety a teď mi dovolte, abych citoval Wikipedii. Je to brutální román o lásce podle skutečných událostí. Dnešní čtení bude scénické. Josef Formánek si přivedl kolegu, který tady po jevišti bude vodit loutky, možná i samotného Josefa Formánka. Jmenuje se Josef Kadeřábek. A protože to je scénické, tak začneme tak letmo divadelně. Tak se prosím nelekněte, přeji vám příjemný zážitek. Zvěrací kazajky, žádné prášky, žádné ledové sprchy, žádné elektrošoky, ale hledáme nové metody. A tak jsme dali s kolegy hlavy dohromady a vymysleli jsme léčebnou metodu vypsat se. Vypsání se. Když jsi spisovatel, tak se vypiš. Josef Formánek přijal naši léčebnou metodu, 4 roky psal. Po 4 letech přišel a přinesl svůj román. Román je nepodstatný, ale vrátil se do života. Čišela z něj opět životní síla. Byla to radost s ním jakkoliv hovořit. Bylo to všechno občerstvující. Po půl roce, bát, měli jsme ho tam znovu. Dali jsme znovu s kolegy hlavy dohromady, nebo jsme ta renomovaná klinika a tentokrát se ta metoda nazývá vyčtení se. A taky dovolte, abych ho přivítal na jevišti, dojdu pro něj a dojdu pro něj. Já jsem věděl, že je to v pořádku. Čtěte! Pane primáři, můžu nejdřív něco říct tomu? Prosím, ale velmi stručně.
Velmi stručně. No, jsem hledal příběh a potkal jsem ho v podobě neuvěřitelného života Bernarda Marese, který by se snadno vešel i do normálních šestřických životů. A když jsem ten příběh slyšel vyprávět, tak jsem si říkal, jasně, nevěřím mu, ale je to úžasný příběh, mám rád takový příběh. A když jsem pak po tom příběhu šel a vypravoval jsem se na místa, kde se ten román měl odehrávat, ten probíhat život toho hlavního hrdiny, tak jsem jenom zjišťoval, že ten osud jeden lidský se opravdu stal. No, tak prosím, čtěte už. Proto jsme tady. Zastavil se, ale zůstal ke mně zády. Říká se o vás, že jste prej nácek, teda bývalý německý voják, co není tak divnej, aby uklízl smeťák jen tak. Všichni si myslí, že jste tady těsně před koncem války zakopal, co jste si nakrad? Nácek, co si nakrad, otočil se ke mně. Ale ne, jmenuji se Mares, napřáhl ke mně ruku. Představil jsem se, tomu však nestačilo. Ale kdo jste? Bývalý novináři. Nepíšící spisovatel, kozní hrdě, rozesmál jsem. Něco bych pro vás měl, zkoumal mě pátravě očima. Jako příběh, jo? Každý si myslí, že ten jeho příběh je nejzajímavější ze všech. Uraženě mi řekl, moje matka, moje povedená matka, pozorně se na ně podíval, jestli mě to zajímá, a pak pokračoval. Ale já jsem neměl matku. Odložil jsem před stánkem božím, ale i tak jsem strávil dlouhou dobu bez Boha. Byl jsem svědkem špatných věcí, to říkám rovnou. Válka, vězení, pořád jsem utíkal. Ale život neutečeš. Sloužil jsem u SS i v Rudé armádě, taky v Česku. Ale to byla sranda. Vy máte armádu na hovnu. Byl jsem odsouzený k smrti a přežil jsem to. Stal jsem se pak krajským tajemníkem vaší slavní KSČ v 50. letech. Taky mě to dali pěkně sežrat. Kriminály, tábory, skoro 20 let. Valdice, Jáchymov, Ruzyně, Ostrava. Jo, chum. Lákal mě ten příběh, i kdyby na osudu toho divného chlapa bylo jen půl pravdy. Jak jste to všechno přežil, pane Mareš? Usmál jsem se. Já ti dám, Mareš, ještě jednou to řekneš a vezmu tě holí. Jmenuji se Mares, S na konci. Jste vůbec, že to neslyšíte? Pěkné soustředěné. Že? Tak prosím, pokračujte. A myslíte si, že bych už mohl vzít tramvajáka Cilink? Jste mě slyboval, pane primář. Ne, ještě ne, ještě ne. Ještě jednu kapitolu a pokračujte v tomto duchu a já myslím, že se nám to všechno dneska podaří. Ruda chránil toho chlapce, neboť se mu jako jediný nesmál, že jeho máma je děvka, ale naopak hltal proud jeho vyprávění o ní. Každý večer, v siročnici stejně jako tento, měl Benny nastržené uši, když Ruda vyprávěl. Moje máma se krásně směje, říká mi můj malý ryzáčku. Taky mi říkala, že jak mi ukázali, věděla, že si mě nechá. Předtím prý všem holkám v podniku říkala, že si mě nenechá. A když mě viděla, sevřel se jí tady. Ukázala si Ruda na srdce. Co je to podnik? Zeptal se Bernard. Podnik je podnik. Řekl Ruda a zatímco Benny přemýšlel, proč si ho teda nenechala, pokračoval. No tam prostě obsluhuje v hospodě víc ženských, aby chlapi hodně pili. A taky tam dělají mámy opuštěným chlapům. Jak? No prostě hladěj a ptají se, jak bylo v práci a tak. To je dobrá práce. Mají za to hodně peněz. Docela jo, taky si někdy tu práci musí brát domů. Když to nestínou tam, pak to je zase blbý. Teta Anna si musela kvůli mě nadělávat na plíkání korálku až do noci. Byla moc hodná, ale asi se mi něčím naštval, protože sem za mnou už nechodí. Hele, a čistil si boty, nosil uhlí, mil nádobí. Ne, jenom jsem ho utíral, taky si to už moc nepamatuju. No jo, tak proto, řekl zkušeně Ruda. Ale já, odmlčel se Benny, jak zpytoval svědomí, řekl, a to už nikdy nepřijde, abych si ji omluvil? Asi ne. Musíš se snažit, ještě než tě opustí, pak je pozdě.
Já jsem na Jejkově ze stejného důvodu. Taky jsem se nesnažil. Jednou si máma vzala nějakého chlapa domů, že to v práci nestihla, a ten chlap nevyšel jako jiný chlapi další den. Normálně jsem... Máma je hodná, říká, že sem pro mě přijde, ale až najde jinýho chlapa, který mu nebudu vadit, šeptala Ruda a Bernard viděl proti měsíčnímu oknu siluetu jeho ruky, jak mu zamávala. Zamávala taky a řekl potichu. Hele, ale co až si pro tebe přijde máma? Spěte už, volové, ozval se hlas z místnosti plné spáčů. Ruda se vyhoupl z postele, šel Bernardovi. Ještě ne. Klekl si k němu a šeptal. Tak tě vezmu s sebou, Benny. Budeme pomáhat mojí mámě a v neděli zase budeme hledat tvoji mámu. Společně, jo? Jako divoký Bill a Dlouhán Dick. Jako kdo? To je jedna knížka, víš? Kde jsi vzal? Ukradl. Ruda spíš otevíla na prázdno pusu, než šeptal. Tyvo, vydechl Bernard. Jeho přítel se v tom tmavomodrém šeru naklonil až k němu a s vytaženým obočím vážně zakýval hlavou. Já budu Bill, jo? Zeptal se potichu Bernard. Ruda se zamyslel a pak váhavě přikývl. Tak jo, Bill. Tak já vždycky kámoši byl, jo? Jmenuji se Dick Dlouhán. Dlouhán Dick. Podali si ruce a hrozně dlouho se s nimi a významně třásli. Nikdy se neopustíme. Zašeptal Bernard a Ruda přikývl. Zatímco ostatní chlapci v místnosti už dávno spali, oběma výtečníkům za tím hlavami probíhaly zmatené myšlenky jako blesky. O přátelství, o mámách, které nejspíš už nikdy neuvidí, ale oni se to snili jinak. Zdálo se jim o fantastickém dobrodružném životě, co spolu budou zažívat v přestávkách mezi pomáháním Rudově, tedy Dickové mámě, aby netřela bídu, a hledání tajné Billové matky. Matky Billa. Cililink, ano, teď si ho zasloužíte. Cililink. Je mě lepší. Ano. Mě taky. Cililink. Vážení cestující, připravte si prosím ke kontrole jízdenky. Kontrola jízdenek. Ne, pane, není platná. Vy prostě dál nepojedete. Tady vaše jízda končí. Konec autu. To je život. Na tohle jsme si nedomluvili. To jsme si nedomluvili. Čili mi kanál takhle ne. Prosím, čtěte dál. Chcete si ještě můžu nechat? Ne, dejte to sem. Dejte to sem. A čtěte to sem. Tak hezky jste začal. Ano. Klidně bez emocí. Číst klidně bez emocí a aby si to... Já. Takže už mám být se soustředit a být klidný. Budu klidný. A já, abych vás nevyrušoval, tak si na chvilku odskočím. Při psaní toho, co mi Bernard Mares vyprávěl, mě přepadaly různé myšlenky. Je o tom, že můj život na rozdíl od knihy nemá hlavního hrdinu. Že někdy jsem zklamaný sám sebou. Občas ale uznám chybu, přijdu včas, či dokážu naslouchat druhému a navíc přitom i zapomenu mluvit o sobě. Nejlepší ve svých očích ale jsem, když myslím na zasněžené vrcholky hor. Představuji si, jak každé ráno znovu balím a sám stoupám po bílé pláni na tu velkou horu s myšlenkou na psaní i své blízké. Čekám, že na jejím vrcholu naleznu nějaké tajemství o smyslu toho všeho.
Lidé se v hovoru často ptají jen tak a břečně stálem. Ne, aby si něco rozvěděli, ale protože se bojí ticha. Někdy to takhle dělám i já, ale téhoře pokládám jen skutečné otázky, na něž se odpovědí. Spěcháme. A tak, i když toužím po klidu, nedostává se mi ho. Zbývá mi totiž spousta okolních vrcholů, nemůžu se dlouho zdržovat zimní. Přesto každý večer, někdy dokonce už v poledne z té své první hory spadnu. Jediné, co mě utěšuje, je to, že snad padám, abych byl příště lepší. Nikdy nechodím spát jako vítěz. O té hoře se mi zdá. Vesmutu je tak jednoduché. Použiju pár hmatů, žádné přehmaty, jen cepíní zakázaného. Pak už traverzem pod převis a jsem blízko. Vidím tu záři nad vrcholem, ale je to pokaždé usvětlána. Nikdy ten souboj s časem nevyhraju. Aspoň se mi to už od probuzení převaluje v hlavě jako líný příboj. Hora! Čeká tě hora! Co čekáš? Ty? Už žádné chybné kroky. Cesta na vrchol za čistým já je platná jen bez ubližování sobě i druhým, bez podpůrných prostředků. Ani hled alkoholu, i když se ti před prvním přeskokem ledové trhliny rozsíčil hrůzou a klepou kolena. Nesmí se stekat, ani když mu ujede noha. Nesmí myslet na jiné cesty prošlapané druhými. Jak jsem někdy unavený, tak je zkusím a je konec. Proto jsem jednoho nešťastný zjistil, že v té ohromné bílé pustině vedle mě někdo stojí. Muž ze smetiště. Usmál jsem se na něj, zastavil se a zeptal se ho, jestli můžu jít s ním. Ale to nebude platit. Já vím, ale už jdu moc dlouho na tu horu. Jsem unavený sám. Začal sněžit. Díval se na mě nehnutě skrze padající sněhové vločky a pak řekl, tak jo, můžete jít se mnou, ale změní vás to. Měl pravdu, změnilo. Při psaní o tého cestě jsem se zbláznil. Houpal se se mnou v zem a smrti jsem se bál tak, že jsem nemohl ani chodit. Zbláznil jsem se jak z pítí, tak z toho příběhu. Odolával mi jako skála. Pane primáři. Ano? Já mám pocit, že ho zase vidím. Koho, prosím vás? Ducha Bernarda Marese. Ale vždyť jsme si řekli, že duchové neexistují. Zbláznil jsem se jak z pítí, tak z toho příběhu. Odolával mi jako skála. Když mě pouštěli, tohle jsem z léčeby na radu jednoho filmového producenta, co tam byl už po třetí, bílý umělohmotný hrníček. Napsal jsem si na něj fixou jméno toho blázince a datum příchodu a odchodu odtamtud, abych si měl do čeho nalít alkohol a že se budu chtít přepít bez naděje a taky abych věděl, co mě čeká. I když jsem tam byl ve vybrané společnosti, v číšní z hotelu Paříž, český muslim a také neurochirurg, kterému se tak třásly ruce, že mě polil čajem, když mě vyprávěl, že pil, aby se mu ruce netřásly. Stydil jsem se před svými blízkými, když tam pro mě přijeli a stydím se i teď. Přesto to musím napsat. Z děčnosti, že můžu psát. Ne, co chci, ale prostě jen pravdu. Když jsem s Bernardem Maresem stoupal k vrcholu, pane primáři? Co je zase, prosím vás? Já mám takový divný jako pocit deja vu, nebo já nevím, že tady zase někde je. A kdo zase, prosím? Já vím, že jsme si to říkali, že nejsou, ale že tady je duch Bernarda Marese. Tak už ale dost. Víte, jak se říká? Hoďte na něj něco a bude klid. Tak. Když jsem s Bernardem Maresem, to já nebudu volit jednání, pan primář. Když jsem s panem Bernardem Maresem stoupal k vrchu, začala zuřit sněhová bouře. Padali jsme do průrev ze stěn. Mrzli jsme, umírali a znovu zázrakem užívali, jako by se zastavil čas. Ta cesta byla namáhavá a dlouhá. Už se smetiště. A já ho zase vidím, pane primáře. Čtěte dál. Nic se neděje. Všechno je v pořádku. Čtěte dál. Ta cesta byla namáhavá a dlouhá. Už se smetiště kvůli svému stáří už nemohl. Vypadalo to, že se rozhodl umřít. Propleskával jsem ho a nevnímal. Jak to bylo s tím Bilem? Žal jsem, aniž mě zamák zajímalo, jak skončí hrdina nějakého šestákového rodokapsu. Chtěl jsem jen, aby ten starý muž otevřel oči, hýbal se a neumrzl.
Divokej byl, zazněl najednou tiše z jeho bílých rtů. Mluvil z bezvědomí, ani neotevřel oči. Kam se hrabou všechna vrcholná literární díla, když tohle rodokapsové prokazatelně zachránilo jeden život? Znovu zašeptal, byl, vždycky byl čestnej, splnil, co řekl. Zabralo to. Skoro násilím otevřel oči. Po chvíli přestal skučet vítra, my zjistili, že jsme těsně pod vrcholem. Zatnuli jsme zuby a stoupali nahoru. Poslední metry byly nádherný. Taky se zpátky vrátil čas. Na vrcholu se Bernard Marais rozplakal. Nepovíte na mě, jak jsem padal do těch nejhlubších roklí? Jaký by mělo smysl nenapsat to? Hlavně, že se vždycky zvednul a šel dál, ne? Mlčel. Asi ani nevěděl, co pro mě udělal, že jsem s ní mohl jít. Viděl jsem, že žádná hlubina není tak hluboká, temnota tak temná, aby z ní nešlo vylézt. Ten jeho příběh je vlastně mým snem o člověku. Neříkal Pablo Picasso nic v tom smyslu, že obraz je lež, který zobrazuje pravdu? Svět je plný takových podivností. Kvůli ním polezu nahoru, třeba že bez úspěchu. Už jen kvůli té cestě. Když ten pohled z hory, musím přiznat, stojí za to, jako nic na tomto světě. Jsme na dobré cestě. A ještě, jestli byste byl tak hodný, pane primáři, tak jestli byste němu udělat Bernarda Marese? Co je pro jednoho boj, pro druhého zábava. A tak je to vždycky. Čím víc trpíme, tím víc se někdo směje.
Mezi smíchem a střelami těch pár set ruských frontových bojovníků bylo slyšet dva nešťastníky, co tak hlasitě, jako naposledy křičí Útok! Hans padl asi po 50 metrech, ale Ralf běžící před ním, jakým si zázrakem stále kličkoval, pálil a zval Útok! Dokud neuslyšel tu půlku úplně zblízka. Klesl do kolen tmy a myslel si, že je konec. Ralfa probudila svíravá bolest v noze. Špatně se mu dýchalo. Byla černá noc. Viděl hvězdy a vzpomněl si na Hanze. On to určitě dokázal. Je tak chytrý, pomyslel si. A piškovat umělý. Kam se na mě hrabe, Benny? Kde teď jsou? Určitě ho hledají, buď každý zvlášť nebo dohromady. Jsou tak chytrý, že ho musí najít. Usmál se, když noha bolela čím dál víc. Jenom ho nemůžou vidět ze tmě. Jo, tak to je. Díval se do nebe a cítil klid. Najednou střely obarvily noc, jako by předčasně přišlo svítání. Potichu počítal od těch záblesků, kdy uslyší výbuchy. 2, 3, jsou blízko. Špatný Stalin orgel, Stalinovy varhany, ruský kaťuše. Temná, naléhavá muzika. Výbuchy se blížily. Kde si štěkala německá děla? Smrt si tady počítá i blb jako já, pomyslel si. Nebyl čas si lhát, ani si říkat pravdu. Vzpomněl si znovu na Bennyho Hanze. Určitě se brzo objeví. Ječivý, nekonečně se přibližující zvuk ho úplně ohlušil. Výbuch. Zasypalo ho to. Cítil tíhu země. Potala se mu hlava. Říkal si, něco se musí stát a díval se na svou utrženou ruku. Ležela opodál a měla vytrčený palec. Začalo sněžit. Zdálo se mu, že tam leží dlouho. Sněhové vločky zasypávaly kaluž krve a té na oplátku barvila do ruda. Něco se musí stát, opakoval si a čekal. Srdce mu hrozně zrychlilo a jeho i v té zimě milosrdně zalil horký pot. Nestalo se vůbec nic a Ralf zemřel s otevřenýma očima, jako by se chtěl ujistit, že mu pořád ten jeho palec, který už vlastně ho nebyl, přeje hodně štěstí. Netrpěl. Jen láskou k životu, jejíž premisou je přítomnost smrti. Pane doktore? Ano? Myslíte, že bych si mohl hodit, uvážlivě celý link jeden? Ale pro vás a vás, udělejte si celý link. Připravte se k výstupu. Zavázadla prosím, nechte umíč vozu. Ženy a muži zvlášť. Netlačte se, že mi se dostane. Ano, vy vpravo, vy vlevo. Ty dobyt plis, že jsi stát? Víš co, tak vlevo, já ti ukážu. No, vážení cestující, jsme na Marder Liebe und Hoffnung. Přeji vám vše hodně štěstí. Neplačte, paní. Kdybyste věděla, kam jdeme pak, neplakala byste. Tamhle může smrti lav, tak já jedu. Když to nedá. Prstenci bez napětí, v klidu. Vím, že to jsou ještě věci, ale prosím, ještě. Tak. Malinovský. Až mám jen, nebo už chcete hnedka? Tak si to udělejte hnedka. Čtěte. Večer ještě viděl na komandatuře, když se uprostřed bitky odešel provětrat na balkon. Marézo oknem zalédl a vyšel ven
a vyšel na balkon taky. Snažil se pár slovy, které za těch 6-7 dní stačil pochytit, zeptat se, co je důležité, aby se člověk stal vojevůdcem. Aniž by ještě tušil, že řekl to, co dělá velkého muže velkým mužem, má už dávno v sobě jako každý chlap, stejně jako nenávist, zlost a jiné špatné věci. Všechno to dávno máme v sobě, jenom na nás, co si z toho vybereme. Maršál Malinovský se na ní se zájmem podíval, pak vytřeštil oči. Bernard úplně čekal něco velkého, když řekl, maloděc. Škytnul a pozvracel se přes balkon dolů do ulic, jako by tomuhle městu vracel všechno to, co si zasloužilo, a nebylo toho málo. Bernard jen zíral, teprve tehdy úplně pochopil význam slova bohatýr, neboť jestli v té chvíli něco maršál dělal opravdu přesně, tak bohatýrsky zvracel. Přestože to nepůsobilo nějak esteticky, Bernard na něj úžasně civil. Pokaždé, když to vypadalo, že už přestane, něco se v něm náhle obrátilo na ruby. Bylo vidět, že to v pravidelných intervalech překvapuje i Malinovského. Takže tomu pokaždé udíveně vykulil oči. Až to vypadalo, že to je nějaký kouzelnický trik, a Bernard se taky pro jistotu podíval na jeho nohy od pasu dolů, jestli není náhodou napen hadicí na výpust z nějaké bezedné jímky kuchyňského odpadu či prošlého burčáku. Když to ustalo, maršál se napřímil, rozmáchlým gestem si otřel svoje masivní rty a už se chystal odejít, když si zřejmě uvědomil, že celou tu dobu vedle něho stojí ten rakouský hošík ve vytáhné ruské uniformě s bílou páskou tlumočníka jeho armády. Bylo vidět, jak se zarazil, snad proto se na chvíli opřel o zábradlí a dělal to, co Bernard tehdy viděl poprvé v životě, ale potom z Rusy docela často. Důmal do krajiny. V praxi to vypadalo tak, že Malinovský se chvíli upřímně díval před sebe. Jakoby nehleděl jen na obrysy okolních rakouských domů a stromů, ale viděl skrze ně a skrz noc. Jakoby snad viděli skrz Alpy a přístavy až do žaludku poslední rybky plující na dně moře. Co moře? Oceán. A tam pod natrávenými krevetami a planktonem v tom rybím žaludku zalétl špatnost, veskrze prohnilou špatnost života, která čím je špatnější, o to víc vyniká jeho krása, jako duha na ty šedomodré obloze těsně po bouřce. A protože tam zřejmě nezahledl ani kousíček smyslu, proč jsme tady my, obyčejní, zajímčínce pachící dvorové, hluboce si pozdechl, ještě jednou si otřel rty a zachmuřeně, ale smířně řekl. O taky je děl. Taká je žízn. Velký člověk, pomyslel si Bernard. Takhle s přehledem se vyprázdnit. Zasvítání zametal vězeňské nádvoří. Svířený prach zlatilo slunce, jako by vyzvrávalo to nejjednodušší, co se stane celým až poté, kdy za to soustředí pozornost. Samotnému prachu to ale bylo jedno. Poletovala se tam jen tak, byla to písečná bouře pro mravence, kteří zmateně pobíhali sem a tam. I oni do svého mikrosvěta z dálky uslyšeli zapískání píšťalky do zorce. Nikdo je viděl. Znepokojeně parká pohledy usadly nahoru a dolů. Benny postřel, jak ustalo jejich hemžení, jemné pohyby jejich tykadel. V jeho upřeném pohledu, jak ani nehybně civil, bylo všechno. Uslyšel dozorce, nečuma dělej! Lidské slovo nále zrušilo to zdání, že nejen vesmír, ale jeho částečky jsou v pořádku. Vrátil se k zametání. Naproti němu zametal důl jeden bývalý generál od Zborova. Bernard ani nevěděl, z které strany odborovali, jestli z rakouské nebo ruské,
jen od ostatních hůků slyšel, že má dnes narozeninu. Věznic, co právě s dozorcem, pod chorovalec vstůr, náhle zavrhl na generálovou počest píseň. Hoši od Zborova, klidně v zemi spíte, vy se nikdy více domů nevrátíte. Bacha se k ní celý brunátní obrátil a řval. Ticho! Držte ruby, jajzlové! Slyšeli jste? Tvrdí krok! A tak najednou se tlačili faračkami do kroku, že to muselo vyslyšet až v blízké Míčíně. A pak se mezi ozvěnou toho pochodu dirigovaného stráží rozhostilo takové ticho, že tomu generáli od Zborova rozlomilo srdce ve dví. Skácel se k zemi. A to ticho si potom odletilo s větrem neznámo kam a nevrátil se zpátky, aniž divoké povětří ohýbalo na poli osekané stonky tlasu k zemi v čase, kdy starého vojáka pohřbívali do velké půdy za zmi věznice. Byla tak natucená vodou, že když Maré s ostatními vězni vykopali hrob, naplnil se, že tam spustili rakev s půdky vodou. Neného napadlo, že jestli generál není mrtvý, tak se v té díře utopí. Ze spod výka se ozval šramot, ale bylo to spíš šálení prasknutí napnutých smyslů. Přesto začal vyvádět. Je živý, ještě je živý a vy ho utopíte jako kotě. Držubu! Zařval bachař a projízdou toho praštil pažbu. Nále bylo Maresovi všechno líto, celého zpackaného života, generála, když ho osobně neznal, protože tu straně Němců jako byl on. A bylo mu i líto, že tady takhle může skončit. Nebo se zblázní při kopání hrobu. To ne. Ne, ne. Ještě v týžden si řekl místa v pohřební četě, které ostatní muklové považovali za olivárnu. Děkuju vám, pane primář. Sám. Ale dívejte se, prosím vás. To nemám rád. Ještě jednou. Je to už byla fáze čistící. Takže... Psali si se Sofií každý 14 dní, když se z ničeho nic odmlčela. Říkal si, jestli mu neodepíše, už jí taky psát nebude. Nesmírně jí miloval, ale ztrácel jsem. Nevěděl, co dalšího jí psát, když slovo láska je tak krátké. Stejně jako dobře, pouhých pět písmen pořád dokola, nebo jako slovo spolu. A taky už psal blbosti, dopisy na jedno písmeno, po každé jiné. Dáma domilovaná, duše dohlazená, doufající, do dna. Do dlaně, do druhého, doufám, díši, do nekonečna. Všechno jednou zmizí, jednou pomine. Netrezl se do správné doby. Kdyby se narodil před 20 roky nebo za 10 let, Sophie ani svůj život by nikdy nepotkal. Všechno je osudové, křehké jako hvězdy mizící za úsvitu. I teď to začalo tak nevinně. Chtěl jen napsat, že nemůže spát, že se mu o ní pořád zdá, že se mu hrozně stýská, ale ruka mu psala něco docela jiného. Milá moje rozmilá Sofie, chybíš mě moc. Bojím se o nás. Je to tak krásné, co mám uvězněno v hlavě, že to nemůže být pravda. Vydržíš čekat na vězně posedlosti tebou, čekat na ně jako na příchod jara, které nepřichází a zima trvá. Sněží smutek a nic není pravda, jen sen. Bílá beznaděj přikrývající vzpomínky. S Bohem, Sofie, vím, že se už nikdy neuvidíme. Dávám ti svobodu, vyhazuju tě rukama a ty letíš. Vlašťovka s poraněným křídlem. Mizíš na obzoru. Neotáčej se, prosím. Měj děti a miluj někoho, kdo ti bude blízko. Nevím, proč bys měla být uvězněná spolu se mnou. Je to pro tebe špatné místo. Nevím, proč jsi měla uvězněná spolu se mnou. Dnes jsem dostal tvoji fotografii. Je to pro tebe špatné místo. Leď a pozdravuj život.
Řekni mu, že je někdy obrovský hajzl. Miluju tě, ale už jen jako vzpomínku bez budoucnosti. Ale už jak ten dopis podepsal, začalo se mu po ní i po čekání na její psaní úplně stískat. A dny se s tou bolestí měnily v týdny, ty v měsíce a roky zase dny. Už mu neodepsal. Cítil, že je konec. Tak to je konec, pane primáři. To já to taky vidím. Ko? Ducha Bernarda Morese. Ducha. Tak to mám pro tebe dole. Dobrý večer, já tady mám pro vás takovou krásnou, šťavnatou, originální a pro diváky naprosto nečekanou otázku, jaký je váš vztah k moravskému národu. Děkuji. Velmi dobrý a velmi vřelý, že si chtěl dát určitě návod tu za otázku, ale je tak to hezká otázka, součást jednoho těla, mýho těla. Stejně tak jsem ale cítil, když se rozešlo Česko a Slovensko, tak jsem měl pocit stejně, že Češi a Slováci patří nějak jakoby k sobě. Nepáratelná část pro mě. A jinak, ale ještě, a to už je trošku nebo to říkám. Ne, vlastně, co je zajímavé, že tady ten druhý román vzniknul vlastně, nebo se z velké části odehrává v Třebíči, mluví ty pravdu, že on byl vychovávaný, hlavní hrdina byl vychovávaný v Sevčinci Třebíči, tak Třebíč o tím nemluvil. A co je zvláštní, když jsem tam našel nějaký kamarády, že tam jsem párkrát čet a pak se to skončilo v hospodě, to bylo teda špatný. Ale taková nějaký B klub nebo něco takového, pak ty konce už jako si nepamatuju, ale nicméně, když jsem tam takhle za ním měl nějakou oslavu, tak jsem tam našel druhý téma, úplně neskutečný pro svůj další nový román, který píšu, a zase to je Střebíče. Jako kdyby svět byl moc malej nebo co, tak si to vezmete. Máte někdo další dotaz, kdy budeme sedět mačky? Do mikrofonu. Slyšeli na internet. Tak když si začnete znovu vypisovat a říkáte, že už si vypisujete, takže kdy to máme očekávat? To jsem se neopatrně zmínil před Martinou, což je moje nakladatelka, jakože už teda jako, už jako fakt píšu, jako, že to a ona, tak kdy to bude, a já jsem říkal Martinu, po zkušenosti zmluvit ti pravdu se neptej, protože
Já jsem jim vyprávěl takovou historku, že když jsem psal Prsatýho muže, tak ta moje redaktorka ze mě byla tak šílená, že prostě ona řekla, tak ten den dokončíme, jako, že bratře řekla, těch posledních 50 stran, říkám, samozřejmě, že je mám, ale ještě jako se chci znovu přečíst a neměl jsem ani řádku. A tak ona řekla, tak prostě budeš bydlet u mě doma, já to manžel nějak vysvětlím. A prostě budeš mastit prostě a budeš dělat korekto a číst po jako ty dní jako doporučení a ty to. No a já jsem tam furt nějak koukal na televizi a tam už se nepřijde vždycky. Ona nějak se začala podivně s manželem balit. A on normálně odjeli, zamkli za mnou a jenom mě zavolal, že mám plnou ledničku. Záchod jako funkční a až budu mít hotovo, ať zavolám. Já jsem říkal, to je omezování, jako svobody, jako důstojnosti. No a dopsal jsem to a Martina pak na mě zkusila něco podobného. A taky to bylo tak, že vlastně já jsem jakoby umluvit ti pravdu nechtěl. Jsem vždycky oddaloval ty pasáže z války, protože si myslím, že válka byla už popsaná milionkrát. A nebylo mě to příjemné to nějak zvlášť psát. A najednou prostě, takže zase se opakovala stejný scénář. A dynámora ještě dáte ty chybějící pasáže z války. A říkám, tak už jo, mám je, jo. Ale nejsem si nějak spoukaný, ještě to dobře. A už taky mě, jsem, jako tam jsme nějak kvartírovali do redakce, že jsem bydl v Praze v redakci asi 3 měsíce. A takže prostě, jsem říkal, už to mám. A oni jako, ale opravdu takovou spěchá, jako už tiskárna, už všecko, jako, takže jsem fakt asi týden před definitivním odezdáním jsem už byl zoufalý, koukal jsem se z okna, jednou to přišlo a během 3 dnů jsem dopsal všechny váleční kapitoly. A i když jsem původně chtěl psát, tak teďka se mi jakoby líbí svý knížky skoro nejvíc. A možná právě proto, že to bylo jako vynucený a že to přišlo na jeden zátah. A co, na co jste se to původně ptala? Taky se tady potíte, nebo já takový jediný tady země tyče? Nebo... Takže Robert má dotaz, ale ještě možná někdo jiný, protože Robert už byl. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji za hezký večer. A chtěl jsem se zeptat ohledně těch loutek, odkud je máte a kde je používáte? To dělal můj kamarád Míra Nebeský, že jsem mu nechával číst rukopis. Já jsem kamarádům vždycky jako, mám takovou jako specialitu, že když dopíšu, to je člověk o 3 ráno, tak jim zavolám. Ty hluváky to nezvednou, dělali, že to neslyšeli. A pak se jich tam, jako, jestli jim to líbilo nebo ne. A Míra potřeboval mezi ně, já jsem to čet a on poprvé si řezal jen tak pro sebe, myslím, tuším, že právě Bernardo Marese. A pak jsme to začali nějak mluvit, pak ještě udělal mě, jakože to byla hrozná legrace, že mě hrál v hospodě. A tak pak najednou udělal další loutky a pak další kamarádi jako jsme řekli, že zkusíme okolo něco zahrát, byť nikdo, jako, nebo já nejsem herec. Takže prostě to nějak takhle vzniklo a už jej nechci zbavovat, tak jsem nějak jsem s Mírou už je zahájil jednání, že si jako adoptu, odkoupím si od něj a že si chci nechat, si se ujím. A to Míra Jiřím. Míra Nebeský. Přemýšlím tady někteří trochu známe a když jste říkal, že jste psal něco, co bylo inspirováno Třebíčem a pak jste skončil v Třebíči v hospodě a pokračování, že píšete další knížku o Třebíči, tak jste se chtěl zeptat, jestli smím, o čem by asi mohla být ta druhá a jestli pokračování bude, že potom ten závěr bude zase v Třebíči v hospodě, že takhle by to bylo pokračovat, nebyla by z toho taková sáka o Třebíči a bylo by to asi docela fajn. No se... A nebo naopak, kdyby se vás znalo, že třeba jedna knižka o Třebíči a druhá, že to zatím mohlo pro nejbližší dobu stačit, tak třeba si nechcete zkusit nějakou hospodu brdě. Ne, já naopak, vy jste z Třebíče? Vy jste z Třebíče? No, částečně jsem s tím jste měl něco společného, když. Samozřejmě, šumste si jako, ale ne, takže... Tak každý ten příběh, mluví ti pravdu, začíná v Třebíči a tady vlastně ten příběh se nalézá prostřed toho a tady a v tom dalším románu, co píšu, se město Třebíč ocitá někde v polovině ty přímky toho příběhu, že ty postavy se tam najednou ocitají osudem, pak zase z toho města mizej.
Nicméně, mě je úplně jedno, já vím, že když jsem napsal prosatýho muže a měl úspěch, tak furt nakladatel napsal prosatýho muže dvě. Já jsem mu říkal, že nejsem automat na kávu, aby do mě hodil korunu a z toho by vypadla káva. A že vždycky jako chci psát jakoby věci, co mě samotného baví, láká a fascinuje. Přece jako psát, já říkám psát do tmy, 4 roky je hrozně jako frustrující, protože když jste dobrý zedník a postavíte zeď, tak vám pochválí nebo vám řeknu, že ta zeď stojí za nic. Nebo když jste dobrá doktorka, tak vám někdo poděkuje, že jo, a nebo když nejste, tak vám naopak řekne, že jste dali dobře své práce, tak tady vy 4 roky píšete a nevíte, jestli jste dobrý nebo špatný, proto to píšou ty kamarády, čtu jim 3 ráno. Ale když už teda si něco chci vybrat a budu 4 roky sám s tím příběhem, tak mě musí fakt brát a fascinovat. Takže se mě třeba stalo, že po mluvitě jsem třeba, já nevím, půl roku bezcílně bloumal, protože mi všechny jako věci připadly nicotný nebo nezajímavý. A když jsem tady ten příběh objevil, tak zase jsem mu sám nevěřil, takže mě to nakoplo, bylo to tajemný. A tak jsem to po něm pustil a o čem to vám řekl, určitě nebudu, ale... No, já bych vám byl taky rád, hrozně rád řekl. Dokonce tady jsem možná mám někdy úryvek, ale když mi nemůžeme ani naznačovat. Z vaší knihy hodně. Děkuji. Jsem to četla ve středu. Zmluvitě nebo z prsatýho muže? Teď zmluvitě pravdu. A chci se zeptat, jestli teda vlastně ten Bernard Marais si opravdu žil a jestli jste mu hodně taky četl z té knihy, když on teda moc to slyšet nechtěl, ale jestli než odešel, tak se nějak já si říkal. Dneska jsem zrovna jednou dneska říkal, že já hrozně nerad, mě se třeba lidi u prsatýho muže ptali, a to prostě tady ta pasáž, to je pravda, nebo tady to si myslel. A já to hrozně nerad říkám, protože já tu věc jako ji vidím tak, jak je napsaná v té knize. Ale samozřejmě, že autor v knize použije to, co sám zažil, to, co mu někdo vyprávěl, to, co si třeba vymyslel, nebo co tak chtěl jakoby vidět. A tak jakoby hrozně nerad rozevírám, co z toho je pravda napsané, ale můžu vás jakoby potěšit tím, že ten příběh, nebo vidět si tím, že ten příběh se opravdu stal. Toho člověka jsem potkal a myslím, že jsem jim získal je třetího dědu, jako, nebo beru ho jako, obral jsem ho jako třetího dědu. A už to nechám tak zahalený, já bych to nechtěl dál rozpitvávat, nechci vám brát ten obraz, který je v té knižce, který jsem pracně 4 roky psal. Já si ještě dovolím jenom takovou maličkou technickou poznámku. Na autorských čteních je super, že si můžete odnést domů knihu s podpisem autora, to čtení, a dnes to určitě tak můžete udělat, buď si můžete tu knížku koupit festivalem knihkupectví našem dole. Nebo zde, Ultra. Tady přímo u autora. Takže to byla technická a ještě se můžete ptát, ještě máme nějaký čas. To nepřeháně to všechno chvíli. Dobrý večer. To bylo takové čtenářské hraní. Jak jste se k tomu dostali, jak to vzniklo, kolik jste měli repríz, kudy jste s tím prošli a co s tím ještě plánujete, s tím čtenářským hraním? Jinak v Brně dneska byla světová premiéra, jo? Protože, já bez legrace, protože my jsme to hráli vždycky ve 4 lidech a teďka jsme s Pepou, nebo respektive Pepa zvládal několik lidí najednou, jo? Takže to bylo úplně nově a jinak a ještě včera v 1 hodinu byl u mě na chalupě, do 1 hodiny jsme to ještě zkoušeli, vystupuje ve 2 lidech a nakonec to šlo. A děláme to, protože nás to baví, jsme furt malí kluci, kteří si rádi hrajou, setkáme se u toho. Dneska se člověk moc často se svýma kamarádama známýma nepotká, když nemáte nějaký společný téma práce nebo něco. A bylo to prima, bylo to dobrodružství, všude to bylo někde jiný, já nevím, v Olomouci přišli 3 lidi, v Karlových Varech 500 lidí, je to, nikdy nevíte, jaký to bude, jako prostě. Je to. A je to taková odměna, někteří ty autoři říkají, jako, že pro nás to jako to, my píšeme pro sebe do šuplíku. Já jsem rád, když mi knížky čtou lidi a chci jim to jako vypadat, je taková odměna, že konečně je vidím, i jestli je teda čtou tady, tak je to prima jako vidět, že ten někdo jako má stejný názory, nebo ty věci vidí podobně, nebo naopak se mnou o to chce hádat, tak je to fajn. Já jsem se chtěla zeptat, jak jste zjistil, že jste spisovatel?
jak jsem zjistil. No a můžu odpovědět racionálně. Asi ve chvíli, to bylo několik věcí najednou, já jsem dělal koktejl a jsem ho založil s panem Urbánkem, strávili jsme tomu spoustu, už tam bydleli v podstatě v té redakci, nenáviděl si jeho kartáček na mému jmadle a furt stejný špagety s kečupem. A ne, že bychom neměli normální jídlo, ale pak přestanete z té redakce vycházet. A byl začátku bylo jako super pěkný a takový ty krásný doby, kdy se řeklo, tak uděláme tohleto, jasně, a nic nebyl problém. A všechno bylo krásné, ale pak jakoby s postupem doby se to zprofesionalizovalo, v určitý době tam pracovalo asi 60 lidí, myslím, a stalo se z toho velký vydavatelství, nebo vydávali jsme asi, já nevím, kolik časopisů. A najednou za první cítíte únavu a za druhý, to bylo po 15 letech, a potom jako máte pocit takový trapný, že už tomu časopisu vy sám osobně nic nedáváte, že najednou jste se jako, že už nemáte co dávat dalšího. A zjistíte taky na druhou stranu, že už ten časopis vás tolik nenaplňuje, protože už prostě jste to všechno viděl, slyšel a ono, i ty zajímavé věci, když se opakují, začnou být potom stejný. No a do toho vyšel s chodou okolností prsatý muž a racionálně se začal velmi dobře prodávat a já jsem si říkal, že vlastně můžu dělat to, co mě jako baví, můžu si doma psát na chalupě a je to fakt krásný pocit, když mě volá kamarád z Brna jeden tady, nevím, to asi tady není. Tak mě volal a říkal, to je hrozný, protože já jsem vzácky, co děláš. A já jsem teda byl kolegiální, říkám, jo, stres, fakt. Seděl jsem takhle na chlupě, díval jsem se na louku, kde se ráno procházeli synky, jo. To je luxus povolený spisovat. Tak, Pavle, jak to já bych se ještě vrátil ke koktejlu. Vím, že si teďka jeden mícháte, když asi jde moc pestry. No, tak jsem se chtěl zeptat, mám spoustu kamarádů. No, že jste zrovna míchal koktejl, ale jako jenom jedna přísada, tak nevím. A tak jsem se chtěl zeptat na ten koktejl s velkým K, protože mám spoustu kamarádů z různých směrů, kteří taky zakládali časopisy a ty časopisy měli společný příběh v tom, že většina lidí ty časopisy nezná a většina lidí ty časopisy nečte. Tak jsem se chtěl zeptat, jako je černý humor, jako jak se zakládá časopis, který je úspěšný, který lidi čtou. To nevím, to nějak se tak stalo, jako, že ten koktel funguje, já jsem za to rád, ale můžu vám říct svou historku, kdy za mnou přišel jeden člověk. A já jsem z začátku byl vždycky slušný, že ke mně někdo přišel, tak jsem se snažil podělit o ty zkušenosti. Ale pak jsem začal být jako racionální a přišel jeden pán za mnou a slušný a milej a ptal dělat něco jiného než koktel. A on takhle to vykládal, já jsem byl takový smutný, jsem si představil ty roky, které ho čekají, jako takového jako napjatého biznisu, hektického a přitom to je hrozně vachrlatý obor jakoby podnikání, tak jsem mu říkal, jestli chceš, to bylo jako vyšší známek, jsem tykal, jestli chceš, tak mě dej 1 000 000 korun. Já ti to ten 1 000 000 korun, to vydávání toho časopisu rozmluvím. A ještě na tom ušetříš. Poslední dotaz, na nás vyhodí Ostraha. Dobrý večer. Dobrý večer. Byl jste uveden ještě jako cestovatel, mimo spisovatele. Kam vás to teď táhne? V úterý jdu do Indie a jenom tak, že jsem probuzdal po internetu a tam byly hrozně levný letenky do Dílí. A v Dílí jsem nikdy nebyl. A v Indii taky jenom na Sriance, třeba na jihu, jako úplně pod. No a tak jsem se rozhodl, tak jdu do Indie. Ale jak si chcete doporučit krásný země, tak určitě krásná je Sri Lanka, kouzelná. Nádherný je Siberto, a to nevím, jestli je, nebo Papua asi Nová Guinea, to by mohl říct, protože říče tady z Brna. A Amazon je krásná, nádherná. A každý místo je krásně. Já říkám, že všude najdete jenom tam, co si tam sami sobě přivezete. Já vím, že jeden kamarád můj se mnou kdysi jel na Siberu a byl ze všeho otrávený. To se nedá jíst, jo. A oni už prostě jako už znají peníze, jo. A no, ty korálky, to nám rudel hal tenkrát, jo. I tam teda je pravda, že to přivez s 10 kg korálku. A tam už jako trošku civilizace pokročila. Ale viděl to prostě hrozně skeptický. Jako to je můj kamarád, ne? A říkal, slunce mu spálí. A to je jedno.
zapomněl na úplně jinou historku. Tady s tou nesouvisí, ale je fakt dobrá. Ne, to ani muzika, tak... Ne, já dokončím tady to, takže... Takže prostě kamarád odjížděl z Rusy. On si řekl, že to tady tak hrozný v tom pralese, tak to aspoň strávím. Nemůžem tady jíst, ale jaký... Takže se jako rozumím, že tu voní. Tak to jako využiju k hubnutí a budu ještě tady tomu posilovat a běhat. Takže si mě ptali, jestli dostal už, protože obíhal jako klíče, dělal tam dřepy prostě splavený. A já jsem se tam jakoby, já jsem tam potkal zemi, kde se mě splnil klukovský sen. Objevil jsem svět, kde opravdu existují šamaní, čáry, oči duchů. Takže do dneška, když já vidím alupepet, alupepet jsou světlušky. Oni se tluškám říkají oči duchů alupepet, tak když je vidím, tak vždycky tak podvědomí od nich, protože oni říkají, že vás setluška mám obletí třikrát levý rameno, tak zemřete. Vždycky říkám setlušku, hezký, ale jdu od nich dál. Takže jakoby, je to takový fascinující svět, kde opravdu jakoby, čas plynul úplně jiným řečištěm. Zbudí vás mobil a budík, ale prostě zpívání ptáků a slunce. A světá se spacáku. Já se teď podím, jak nasi to do toho normálně. Původní otázka byla jaká? Já bych možná tady v sále tu debatu ukončil, ale myslím si, že Josef se posadí ještě dole v hospodě na pivo a můžete za ním přijít a zeptat se ještě na něco dalšího, pokud budete mít zájem. Takže děkuju. Děkuju. Tady se dají koupit knihy, podepsat knihy.